Toto je neodolatelný salát z melounu a fety a je to mňam. Co tedy budeme kromě melounu a fety potřebovat? Ještě mátu, citron, olivový olej a to je všechno. Meloun nakrájím na kostičky a dám do misky. Teď si nastrouhám citrónovou kůru a přidám k melounu. Já moc neřeším množství, všechno dělám od oka. Třeba té fety jsem teď ukrojila málo. Ve finále se mi tam dala zhruba půlku. Je taky nakrájená na kostičky, ale pokud si chcete vykrajovat třeba srdíčka, tak je to na vás. Máta nesmí chybět, vy si ji určitě nějak elegantně nasekáte, já ji nejčastěji takhle natrhám na kousky, což je podle mě nejlepší. Teď tam dám citronovou šťávu z půlky citronu a přidala jsem i trochu olivového oleje, zhruba jednu lžíci. Promíchám, vím, že tato děrovaná naběračka není asi předpisový nástroj na míchání salátu, ale mně se to s ní míchá nejlépe. Viděla jsem ještě v některých videích, že přidávali i vlašské ořechy nebo balzamikový ocet. Dívejte jak ten salát krásně vypadá. A teď ho s ním. Nezapomeňte odebírat tento kanál. Je to mňam.